práci, legraci práci, mír a lásku v celý civilizaci, svobodu zvířat nad hladomorem vyhrát, aby prasata i stromy měly stejný práva jako my. Komiksová show s Bohoušem Dášou, jak vidíte svět, za 10 let nakreslete to, co chcete. A do bublin dostanete hlásky a písmena. Komiksová slamová dílna, vernisáž, tak se snaž, co říkáš, že se přidáš, kreslíš, píšeš, naříkáš, podnikáš, tak co podniknem, jak vidíš svět za 10 let, nakresli to a přijď hned. Komiksová show s Bohoušem Dášou, moderovaná Luďkem Kazdou a Pio Mášou.